Podzimní sezonu kondičních závodů v kulturistice a fitness zahájila v sobotu 4. listopadu soutěž Granite Muscles 2017, která se letos konala v multifunkčním centru v Hlinsku. Na závody se přihlásilo 88 závodníků do kategorií kulturistika dorostenců, juniorů, mužů, body fitness žen a také do oblíbených kategorií bikini fitness a fyzik mužů. Z celkového počtu závodníků jich nakonec na pódium nastoupilo 85. Kondiční soutěže jsou určeny pro převážně začínající závodníky, ale i pro většinu závodníků jarních soutěží dorostu a juniorů, případně pro závodníky, kteří se k soutěžím vracejí po delší přestávce. Závodníci nemusí být registrováni v žádném oddílu, proto u řady startujících oddíly chybí. V kategorii dorostenců do 18 let soutěžilo 8 závodníků, zvítězil Dominic Scheer z SF7 týmu. V kategorii juniorů do 23 let byl z 12 soutěžících nejlepší John Andrew Seffy z Extrifit klubu. Mezi 12 závodníky kategorie mužů do 30 let přesvědčivě vyhrál Miroslav Král z P1 Gym týmu Sedlčany, který se stal zároveň absolutním vítězem svodní soutěže v kondiční kulturistice. Mezi muži na 30 let se umístil jako první Vojtěch Řezáč z fitness týmu PNK Gym 78 Kadaň, který porazil dalších 6 soupeřů. V kondiční fyzik mužů do 180 cm byl nejlepší Dominik Kytlic z Jeseníku, který se stal zároveň absolutním vítězem kategorie kondiční fyzik mužů. V kondiční fyzik mužů nad 180 cm vyhrál nad dalšími 8 soupeři Dominik Suchánek z Brna. V kondiční body fitness byla ze 7 soutěžících nejlepší Amálie Žajglová z Myšmaš Fitness Brno. V kategorii kondiční bikini fitness do 164 cm zvítězila nad dalšími 12 závodnicemi Zuzana Uhlířová z Fitness AV Přerov, která se stala zároveň vítězkou kategorie kondiční bikini fitness. V kategorii kondiční bikini fitness nad 164 cm vyhrála Andrea Švábová z Champion Academy L. Weissové. Ceny pro vítěze byly lákavé a ještě zajímavější byla atmosféra v sále, pro který byla soutěž v kondiční kulturistice opravdovým zážitkem.